Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 24. Středa 6. února. H jako Hitler a H jako Hermann Göring. Francouzská prokuratura se spokojila s důkazy, které předložila americká obžaloba soudu o loupení uměleckých předmětů. Zřejmě byl i soud spokojen. Jediný, kdo nebyl uspokojen, byl Alfred Rosenberg. Jehož štáb předměty loupil. Chtěl dokazovat ve své obhajobě, že předměty jen sbíral, aby je chránil a opatroval, a po válce zase pověsil, odkud je serval. A tak tedy francouzská prokuratura sáhla do haldy dokumentů ukořistěných americkou armádou a předložila zase jednu hrst soudu, aby Rosenberg byl nucen vymýšlet si obhajobu novou. Důkazy přednáší prokurátor Gerd Hofer. Není nijak možno odhadnout ani spočítat celkovou německou lásku ke kultuře. Několik čísel, které prokurátor během svého přednesu uvedl, nejsou čísla úhrná, jen ukázky. 550 tisíc svazků vzácných knih z Francie. 21 903 umělecké předměty, uloupené jen z 203 soukromých sbírek. Rosenberg odhadoval v roce 1940 cenu kořisti na 500 miliardy marek. 79 619 židovských bytů bylo tak, jak byly, se vším všudy, odvezeno do Německa. Bombardovaní dostali v Německu z toho 47 569 úplných bytových zařízení. Z Holandska byl majetek židovský odvážen do Německa na 586 lodích a na 178 nákladních vozidlech. Z Francie bylo odvezeno majetku tolik, že zabíral víc než 1 000 000 krychlových metrů prostoru. Vezli jej v 26 984 vagonech, a to je 674 zvláštními úplnými vlaky. Sir Gustav Rechling vypovídá: Lóze přišel ke mně v únoru 1941. Říkal, že hledá obrazy pro různé osobnosti, ale zejména pro Göringa. Ukázal jsem mu obraz od Venixe a portrét muže od Tiziana. Lóze je koupil. Za 10 dní přišel a nabízel mi místo peněz obrazy výměnou. Řekl mi, že smluvená cena 2 milionů je příliš vysoká, že Göring obrazy viděl, není ochoten zaplatit ono cenu, ale dal rozkaz, aby Lóze nabídl výměnou moderní obrazy z Německa. Ukázal mi několik obrazů a nabídl mi jich 11 za mé 2. Nechtěl mi dovolit, abych se podíval na zadní stranu obrazů. Myslel jsem si, že obrazy jsou z Německa. Ale později jsem zjistil, že jsou to obrazy zabavené Židům. I hned jsem protestoval, ale Lóze mi řekl: jednám z rozkazu Göringa. Nemáte se čeho bát. Konfiskace jsou oprávněny podle úmluvy o příměří a výměna je naprosto nezávadná. A když jsem ještě dále protestoval, nazval mě nepřítelem německého lidu. Není divu, že Göring byl horlivým ochráncem a protektorem Rosenbergova Einsatzstábu. A že mu to připomíná, když měl Rosenberg potíže s Göringovými neomalenými způsoby. Udělal jsem vše nezbytné, abych pomohl vašemu štábu v jeho díle a dal jsem k jeho dispozici, co byste jinak nemohl získat,
zejména dopravní prostředky a stráže. Luftwaffe dostala rozkaz, aby vám dala všechny prostředky. A nyní vysvětlení k nadpisu kapitoly. Ve Francii byl objeven list obsahující Göringovy instrukce. Datován je z 11. února 1941. Prokurátor z něj cituje. Všechny obrazy označené H jsou pro Führera. Předseda, nebylo to už čteno? Prokurátor, dosud nebylo, pane předsedo. A cituje. Jedna bedna označená AH je pro mě. Všechno, co je označeno, předseda ho nenechal domluvit. Je ten dokument identifikován? Prokurátor. Byl nalezen francouzskými úřady a odevzdán nám. Předseda. Kde je stvrzení, že tento dokument byl legalizován francouzskými úřady? Prokurátor. Dokument nám byl dán jako takový s jinými dokumenty, z nichž jsem předložil jen část. Přeje-li si soud, opatřím potvrzení jeho pravosti. Předseda, víte, na dokumentu není nic, co by označovalo, že byl nalezen orgánem francouzské vlády, ani že jej takové orgány viděly, a proto soud nemá za to, že skutečnosti v něm uvedené jsou prokázány pouze tím, že je dokument předložen. Snad budete moci věc dodatečně prokázat. A tak se soud oficiálně nedověděl, že Göringovy věci byly označeny kromě AH také písmenem G, aby to nebylo tak nápadné. Do kšeftování zamíchalo se trocha filozofie. Ve zprávě Einsatzstábu, který dělá v roce 1942 prozatímní bilanci, o níž prozíravě říká, že bude jednou nepopiratelným dokumentem, čteme. Některá z těchto uměleckých děl jsou považována Němci za díla degenerovaná a taková je zakázáno dovést na území nacionálního socialismu. Podle našich teorií by měla být tato díla zničena. Ale, ó, filozofe Rosenbergu, vzhledem k hospodářství totální války představují i tato díla, ač zavržená, jistou obchodní hodnotu. Jistou výměnou hodnotu, a to velmi vysokou. Z toho důvodu byla pečlivě oddělena od velkých sbírek, zabavena a podle 5. odstavce nařízení z 5. listopadu 1940 dodána francouzskému a německému obchodu s uměleckými prostředky. Göring byl zdatný, filozofie, nefilozofie. Hned se toho chopil a obchoduje. Gustav Rechling udal při výslechu. Vyměnil jsem rozličné staré obrazy za 80 moderních obrazů, které mě donesl Lóze, s tím, že přichází jménem Göringovým a že obrazy mají mu být poslány. Rechling potvrzuje v další výpovědi, že to byly skutečně Göringovy obrazy, ale není potřebí svědectví. Je na to úřední dokument, Rosenbergova zpráva, která popisuje transakci a uzavírá. Tak za velmi zajímavých podmínek bylo nabito 87 prací starých italských mistrů vysoké uznané hodnoty. Také právo nalezlo své místo v úvahách nacistů. V mezinárodním právu je uznávaná zásada, že je dovoleno užívat ve válce týchž prostředků a jako represálie vykonávat totéž, co nepřítel. Židé od nepamětných časů formulovali v Talmudu zásadu a prováděli ji, že nežidé mají být pokládáni za dobytek a že jsou v důsledku toho zbaveni práv a že majetek nežidů má být považován za majetek bez pána a vlastníka. Tohle vážně napsal šéf Rosenbergova zvláštního štábu. Utíkal a nenapsal to jen tak. OKV si vyžádalo od Rosenberga výklad právního podkladu zabavování a zašantročování uměleckého majetku a majetku židovského. Dostala jej od pana Utíkala.
A ještě trochu historicko-politické barvy ke krádežím. Rosenberg píše Göringovi. Myslím, že budete se mnou souhlasit, jestliže říkám, že umělecké předměty vzadé ze židovského majetku jest pokládati za zabavené jménem nacionálně socialistické strany. Vůdce ovšem rozhodne, ale takové pojetí se zdá být rozumné, protože strana po 20 let financovala boj proti židům. Jest to tedy druh kořisti vzniklé z vítězství německého národa nad národem židovským, který byl postaven mimo zákon. Odpoledne soud nezasedal. Byla totiž porucha v naslouchacím zařízení. Čtvrtek, 7. února. Článek Françoise Mouriaca. Ještě dnes je řeč o Rosenbergovi. Ještě dnes se mluví o loupení a jeho zdůvodňování. Prokurátor Mounier přednáší totiž přehled důkazů proti Rosenbergovi a přinesl důkaz, jemuž nedal číslo, ani nepředložil originál nebo fotokopii soudu. A soud se nezeptal, jak je potvrzena pravost tohoto důkazu. Prokurátor totiž četl článek. Článek z deníku Figaro ze 6. listopadu 1945. Je to článek člena francouzské akademie François Mouriaca. A stačilo to. François Mouriac byl při zahajovacím zasedání ústavodárného národního shromáždění v Palais Bourbon. Napsal, před 5 lety, téměř na den, z výše tohoto místa, nejslavnějšího v Evropě, mluvil muž k jiným mužům oblečeným zelenošedě. Jeho jméno bylo Alfred Rosenberg. Vzpomínám si přesně datum. Bylo to 28. listopadu 1940. Na tomto místě, z něhož byl slýchán hlas Jaurésův a Alberta de Mune, a kde 11. listopadu 1918 starý Clemenceau radostí téměř zemřel, stál tehdy Rosenberg a toto promluvil. V gigantickém revolučním výbuchu sklidilo Německo žeň, jaká v dějinách ještě nebyla. Francouzi jednou připustí, jsou-li čestní, že je Německo osvobodilo od parazitů, jichž se svými vlastními prostředky zbavit nedovedlo. A nacistický filozof, pokračuje článek, pak vyhlásil vítězství krve. Myslel tím vítězství rasy. Ale stává se, že člověk užije prorockých slov náhodně a že si neuvědomuje dosah slov, které Bůh vložil na jeho rty. Jak Rosenberg předpověděl v Bourbonském paláci 28. listopadu 1940, byla tu doopravdy krev, která zvítězila. Byla to krev mučedníků, již se nakonec katové zalkly. Při odpovědnosti Sauklově řekl prokurátor, že se Saukl nemůže vymlouvat, že neměl nic společného s nenáviděným gestapem. Ani se Sicherheitsdienstem nemůže dokázat, že jich neužíval k chytání cizích dělníků. Speer má tutéž odpovědnost jako Saukl. Spolupracoval při plánu na využívání práce dělníků porobených národů, zúčastnil se jeho provádění. Prohlásil americkému úředníku, který jej vyslýchal, že metody užívané vůči východním dělníkům byly pravidelnými a zákonnými prostředky. Objednával další dělníky, ačkoliv věděl, za jakých podmínek pracují. Aby dosáhl výrobních předpokladů, užíval nejdrastičtějších metod. Za jeho pobídkami k většímu výkonu stály SS, gestapo, koncentrační tábory. Užíval válečných zajatců k práci proti jejich zemím a proti spojenců těchto zemí.
a přímo navrhl, aby pro práci ve zbrojním průmyslu byly užíváni vězňové z koncentračních táborů. Zběžně podává přehled osobní odpovědnosti Göringovi a Seyss Inquartovi. Odpovědností Keitlovou a Jodlovou se zabývá prokurátor Quarter. Cituje z výslechu prováděného Československou komisí pro válečné zločiny tuto výpověď Keitlovu. V době Výmarské republiky, právě tak jako v císařské armádě, neměl jsem žádného politického přesvědčení a nebyl jsem politicky činným. Nebyl jsem tedy ani nacista. Když mi však vůdce dal svou důvěru, působil na mě osobní styk s ním tak, že jsem se vyvíjel směrem k nacionálnímu socialismu. Zůstávám přesvědčeným přívržencem Hitlerovým i dnes, což neznamená, že bych nutně souhlasil se všemi body programu a politiky strany. Prokurátor líčí závratnou kariéru obou těchto velitelů německé armády. Shrnuje jejich odpovědnost na přípravě útočného plánu a jeho provádění a prokazuje osobní odpovědnost za činy spáchané v jejím průběhu. Oběma klade za vinu, že vědomně a úmyslně prováděli, doplňovali, navrhovali a vydávali rozkazy, podle nichž byli vražděni a týráni občané obsazených zemí, vražděni rukojmí a vykonávány kolektivní tresty proti celým obcím. Jsou odpovědní za neospravedlnitelné boření měst a vesnic, za pracovní mobilizaci na nucenou práci do Německa, za hospodářské vykrádání obsazených zemí i za loupení uměleckých památek, za porušování smluv, zákonů a válečných zvyklostí. Na základě jejich rozkazů byli týráni a zabíjeni váleční zajatci. 28 dokumentů předkládá prokurátor. Se jmény těchto obžalovaných zůstanou navěky spojeny rozkazy o Nacht und Nebel, Aktion Kugel, Sonderbehandlung. Každý ten německý výraz znamená smrt tisíců. Smrt vedená tak sprostě, plánovitě, bezohledně a protiprávně, že nelze ani nalézt slovo, jímž by osobní odpovědnost těchto dvou obžalovaných byla přesně kvalifikována. Let za jedinou frontou. Smysl Hessova letu do Velké Británie oceňuje britský prokurátor podplukovník Griffiths Jones takto. Humanitní důvody pro svůj příchod do Anglie, jež tak pěkně zněly mezi 10. a 15. květnem 1941, nabývají docela jiného zabarvení ve světle toho, že za měsíc na to Německo napadlo Sovětský svaz. Není možné si nevzpomenout na přesnou obdobu tohoto pokusu s tím, který byl učiněn před ním, než Německo napadlo Polsko a kdy bylo vynaleženo všechno úsilí, aby Anglie byla udržena mimo válku a Německo si mohlo bojovat jen na jedné frontě. Tatáž věc se odehrávala nyní. Francouzská obžalova dokončila svůj přednes. Odpoledne zítra zahájí obžaloba sovětská. Britské obžalobě zbyl ještě jeden obžalovaný. Rudolf Hess. A ten je nyní na pořadu. Dostává se tedy nyní na pořad Hessova cesta do Velké Británie. Prokurátor praví závěrem, že jeho zpráva podala podstatu, v skutku úplnou podstatu Hessovy cesty. A tak si ji zopakujeme s ním. 10. května 1940 večer přistál Rudolf Hess ve Skotsku na místě vzdáleném pouhých 12 mil od domova vévody Hamiltonského. Ihned žádal, aby byl zaveden k vévodovi. Udal falešné jméno. Byl zavřen. Druhý den měl s vévodou rozhovor. Představil se jako Hess. Řekl, že se s vévodou setká na olympijských hrách v roce 1936
a že jeho starý přítel Haushofer, u něhož studoval na Mnichovské univerzitě po minulé válce, mu navrhl, aby vešel svévodou ve styk. Řekl dále, že Německo chce žít s Británií v míru. Je si jisto, že válku vyhraje, ale Hess chce zastavit zbytečné vraždění. Pokoušel se již třikrát odletět do Británie. Nejprve to bylo v prosinci roku 1940. Žádal vévodu, aby shromáždil vedoucí členy své strany k rozhovoru o návrzích na mír. Vévoda mu na to odpověděl, že ve Velké Británii je jen jedna strana. Hess vypočítal podmínky míru. Přednesl je také zástupci ministerstva zahraničních věcí Kirkpatrickovi v rozhovorech 13. a 14. května. Prokurátor předkládá soudu protokoly o rozhovorech a podává jejich obsah. Hess vypočítal události, které jej přivedly do Velké Británie. Byl jako Hitler ve svých řečech. Prokurátor praví, že tento výpočet zahrnoval celou historii Evropy od konce minulé války až do Hessova příletu. Mluvil o Rakousku, Československu, Polsku, Norsku. U každé země řekl, že Německo bylo v právu a že to byla vina Anglie a Francie, že Němci museli do těchto zemí vtrhnout. Z toho, že válka vypukla, vinil naplno Anglii. O Mnichovu řekl, československá krize byla zaviněna francouzským rozhodnutím učinit z Československa leteckou základnu proti Německu. Bylo Hitlerovou povinností rozbít toto spiknutí. Intervence Chamberlainova a konference v Mnichově byla pro Hitlera pramenem veliké úlevy. Stačí si vzpomenout, že jsme během procesu slyšeli, že Hitler neměl v nejmenším úmyslu postupovat podle závazků tohoto paktu. Potom Hess řekl, že Německo tuto válku musí vyhrát, že bombardování Anglie teprve začalo a že začalo s velkou váhavostí. Německá výroba ponorek, že je obrovská, mají obrovské zásoby surovin v obsazených zemích. Hitlerova důvěra v konečné vítězství Německa je také tak obrovská. A není pro nikoho žádná naděje na to, že by německý národ provedl nějakou revoluci. Vykládaje o příčinách svého podniku vysvětlil, že se hrozí myšlenky dlouhé války. Anglie vyhrát nemůže. Bylo by proto lépe, aby uzavřela mír hned. Führer nemá žádných úmyslů proti Anglii. Nesnaží se o světovládu, a velmi by litoval, kdyby se britská říše měla zhroutit. Tady Hess chtěl Kirkpatricka poděsit zdůrazňováním, že hltaví Američané mají zrádné úmysly s britskou říší. Kanada bude zcela určitě připojena k Americe. Vrátiv se ke stanovisku Hitlerovu, prozradil, že i hned po řeči v říšském sněmu, tedy docela nedávno 3. května, mu Hitler řekl, že nemá žádných dobyvačních požadavků proti Anglii. Herr Hess nabízel toto řešení. Anglie dá Německu volnou ruku v Evropě a Německo dá Anglii volnou ruku v její říši s tou jedinou podmínkou, že Anglie vrátí Německu kolonie, jež Německo potřebuje, jako zdroj surovin. Tázal jsem se jej, říká Kirkpatrick v protokole, ve snaze zavést jej na téma Hitlerova stanoviska k Sovětskému svazu, zda zahrnuje Rusko do Asie nebo do Evropy. Odpověděl, že do Asie. Namítl jsem, že podle znění jeho návrhu nemohlo by Německo napadnout Rusko, protože si vyhrazuje volné ruce jen v Evropě. Pan Hess rychle reagoval poznámkou, že Německo má jisté požadavky na Rusku, jež budou uspokojeny buď vyjednáváním nebo válkou. Ale dodal, že pověsti nyní šířené,
jako by Hitler uvažoval o brzkém útoku na Rusko, nemají podkladu. Ptal jsem se jej dále na požadavky Itálie. Řekl, že je nezná. Odvětil jsem, že to je přece důležité. Přešel to podotknutím, že je jist, že italské požadavky nebudou přílišné. Nadhodil jsem, že si Itálie stěží, co zaslouží. Ale Hess se omlouval, že se jeho mínění liší. Itálie vykonala pro Německo značné služby. A kromě toho, vždyť Anglie odškodnila i poražené národy po minulé válce, jako například Rumunsko. Posléze, když jsme vycházeli, herr Hess vypálil svou poslední ránu. Prohlásil, že zapomněl zdůraznit, že jeho návrh platí jen za předpokladu, že bude projednáván Německem s jinou anglickou vládou, než je dnešní britská vláda. Mr. Churchill, který připravoval válku od roku 1936 a jeho druzy, kteří se k této válečné politice propůjčili, nejsou osoby, s nimiž by Führer mohl jednat. My lord, komentuje prokurátor, pravděpodobně se nesnažil být vtipný, když to říkal. Z toho lze usoudit, že tehdy lidé v Německu a německá vláda skutečně neměli ani nejmenší potuchy o poměrech v Anglii. Zdá se, že ten muž myslel, že Anglie je ovládána Churchillem a klikou válečných štváčů, že stačí, aby přišel a udělal nabídku míru a Churchill bude ve dvou nebo třech dnech svržen. V druhém rozhovoru si Hess stěžoval na zacházení. Žádal řadu věcí, mezi nimi knihu Tři muži ve člunu. Prokurátor se u této žádosti pozastavuje s nadšeným projevem. Nazývá to jedním z řídkých projevů, kdy některý z obžalovaných ukázal jakýsi kulturní zájem nebo normální cítění. Hess vykládal ze široka o své cestě do Anglie a přešel na politiku. Po přemýšlení došel k tomu, že tu jsou další dvě podmínky k mírovému návrhu. Německo nemůže opustit Irák. Bojoval pro Německo a Německo proto musí žádat Anglii, aby Irák vyklidilo. Upozornil jsem jej, že tento požadavek jde v podstatě nad původní návrh, který omezil německé zájmy na Evropu. Ale on odvětil, že když se to posuzuje celkově, jeho návrhy byly více než fér. Druhou dodatečnou podmínkou je pak reciprocita v odškodnění britských a německých občanů, jejichž majetek byl konfiskován v důsledku války. Herr Hess uzavřel zdůrazněním, že Německo musí vyhrát tuto válku blokádou. Velká Británie nemá ani představy o počtu ponorek, které Německo má ve stavbě. Hitler dělá všechno ve velkém stylu a ničivá ponorková válka ve spojení s novým druhem letadel dospěje velmi brzo v naprostou blokádu Anglie. Je naprosto neužitečné představovat si, že by Anglie mohla kapitulovat a válka, že by mohla být dále vedena z britské říše. Pro tento případ Hitler zamýšlí pokračovat v blokádě Anglie bez ohledu na to, že by ostrov kapituloval, takže by obyvatelstvo ostrovů britských bylo vystaveno plánovitému vyhladovění. Ve třetím a posledním rozhovoru z 15. května 1941 zástupce britského zahraničního ministerstva Kirkpatrick nadhodil Hessovi otázku Irska. Řekl, že v rozhovorech s Hitlerem přišli na Irsko jen zcela náhodně. Irsko v této válce neudělalo pro Německo nic a z toho lze soudit, že Hitler nemá zájem na anglo-irských vztazích. O Americe řekl Hess, že Německo počítá s americkým zásahem do války, ale nebojí se ho. Vědí všechno o americké produkci letadel
a o jakosti jejich. Německo může vyrobit víc než Anglie a Amerika dohromady. Německo nemá žádných úmyslů proti Americe. Takzvané německé nebezpečí je směšnost. Hitlerovi zájmy leží v Evropě. Kdybychom nyní uzavřeli mír, Amerika by zuřila. Amerika se chce skutečně zmocnit Britské říše. Hess skončil s tím, že Hitler doopravdy touží po trvalém dorozumění s Británií na podkladě zachování Britské říše nedotčené. Jeho let do Británie byl uskutečněn, aby byla dána Velké Británii možnost zahájit jednání bez ztráty prestiže. Jestliže Velká Británie odhodí tuto příležitost, jestliže bude jasné, že si nepřeje dorozumění s Německem, pak Hitler bude oprávněn a bude to jeho povinnost zničit Velkou Británii docela a držet ji po válce ve stálé porobě. Hitler poslal Ribbentropa, aby vysvětlil Mussolinimu, jak to bylo s Hessem. 13. května se sešli. Ribbentrop řekl Dučemu, že Hitler je z případu Hessova celý pryč a že jeho let pokládá za čin šílence. Je přesvědčen, že Hess jednal z idealistických pohnutek. Rozhodně je nemyslitelné, že by projevil Hitlerovi nevěrnost. Hess byl přesvědčen, že Anglie je před bezprostřední porážkou. Domníval se ve své náklonosti k Anglii bláznivě, že bude moci použít britských fašistických kruhů k tomu, aby Británie byla přesvědčena o nezbytnosti kapitulace. Hess to všechno vysvětlil v dlouhém a zmateném dopise, který byl Hitlerovi doručen, až když byl Hess v Anglii. V Německu se doufalo, že Hess bude mít po cestě nehodu, ale doletěl a snažil se navázat spojení s vévodou Hamiltonským. Zcela neprávem jej pokládal za velkého přítele Německa. Ribbentrop vyřídil Mussolinimu, že Hitler je velmi dotčen těmito událostmi, že se Hesse zřekl a ohlásil, že při návratu do Německa bude zastřelen. Vyšetřování je v proudu. Je však už dnes naprosto jisté, že Hess nejednal z nedostatku věrnosti k Hitlerovi. Mussolini odpověděl, že ani podle jeho názoru není Hess zrádcem. Politické důsledky nepovažuje za hrozivé. Hess byl tak šťastně vyřízen a zápis o návštěvě Ribbentropově zachycuje rozhovory mezinárodně politické. Je v něm bohatý materiál o plánech osy na Blízkém východě a ve Francii. Při letu Hessově jde však jen a jen o otázku sovětskou. Tak to mluvil Ribbentrop o poměru Německa k Sovětskému svazu měsíc předtím, než dlouho připravovaný útok byl rozpoután. A tak to mluvil ke svému jedinému spojenci. Duče se vrátil k Ribbentropově poznámce o spojené evropské frontě proti Anglii a o dvou státech, Španělsku a Sovětskému svazu, které stojí stranou. Řekl, že by považoval za velmi prospěšné, kdyby byla možná se Sovětským svazem politická spolupráce. Tázal se Ribbentropa, zda Německo vylučuje tuto možnost, to je možnost spolupráce s Ruskem. Říšský ministr zahraničí odpověděl, že Německo má s Ruskem smlouvy a že vzájemné vztahy jsou korektní. On osobně nevěří, že by Stalin podnikl něco proti Německu. Ale kdyby něco podnikl, nebo kdyby vedl politiku nesnesitelnou Německu, že by byl zničen ve třech měsících. Vůdce s tím souhlasil. Führer, pokračuje německý zápis v obsahu projevu Ribbentropova, jistě nebude vyhledávat spory, ale přesto učinil opatření pro všechny případy.
Nijak se ještě nerozhodl, ale stal se v důsledku jistých událostí a neupřímnosti ze strany Rusů podezíravým. Tak například Rusové posílili svá vojska na západních hranicích, což zase vedlo přirozeně k tomu, že Německo zesílilo své posádky, ale učinilo tak teprve potom, když začali Rusové. Prokurátor doprovází dlouhý výklad několika poznámkami. Jediným důvodem Hessovy cesty bylo, aby Německo mohlo bojovat proti Rusku jen na jedné frontě. Druhá poznámka je stručná. Ribbentrop je lhář, víme to. A třetí, musely to být zajímavé poměry v německé vládě, když ani Führer, ani jeho zahraniční minister nevěděl 13. května, že Německo jenom o měsíc později napadne Sovětský svaz. Tři čtvrtiny obžaloby předneseny. Tři čtvrtiny světové obžaloby proti hlavním válečným zločincům byly již předneseny. Byla uzavřena ona část, za níž nesly odpovědnost prokuratury americká, britská a francouzská. Zítra zahajuje prokuratura sovětská. Přednes důkazů o válečných zločinech a zločinech proti lidskosti spáchaných ve východních státech Evropy, včetně Československa, rozvrhuje prokuratora Sovětského svazu asi na tři týdny. Dosavadní průběh procesu přinesl, pokud jde o Československo, mnoho průkazního materiálu. Americká a britská obžaloba s plným zápalem a dovedností vypracovali části týkající se Československa tak, že dali našemu státu a našemu národu plné zadosti učinění. Američtí a britští prokurátoři prokázali nevývratnými německými dokumenty, které ukořistili armády jejich států a zajistili odborníci postupující s armádou v prvním sledu, že Československo bylo předmětem chladnokrevně plánovaného útoku, že tento útok neměl žádný důvod uvnitř Československa, zejména ne důvod v menšinové politice. Útok na Československo byl přípravou útoku na Evropu a na svět. Nebyl případem řešitelným sám o sobě. V tomto útoku hráli hanebnou úlohu českoslovenští občané německé národnosti. Zrazovali svůj stát po dlouhá léta. Zrada jejich byla na mezinárodním fóru prokázána. Ne tím, že by byl americký prokurátor předložil nějaké výňatky z československé úřední zprávy. Nepoužil této zprávy. Nezávisle a bez spolupůsobení našich úřadů opatřil si materiál a s pochopením radostně překvapivým postavil útok na Československo a jeho důsledky tak, že shodné mínění praví, že to byla nejlépe postavená část celé obžaloby. I protektor Neurath byl zase britskou prokurátor propracován ve výtečný portrét, opět aniž bylo použito československého vládního materiálu. Postavili také Mnichov na místo, kam patří. Jako jeden z prostředků, jimiž se Němci připravovali na výboj. Obě obžaloby předložili o Československu dokumenty, na dněž již v procese nebude pravděpodobně pro nás důležitější. Fallgreen, záznam Hosbachův a dokument o rozhodnutí vyhladit a asimilovat český národ. Tento základní plán, vypracovaný Neurathem, Frankem a Hitlerem, je zorným úhlem, z něhož je nutno posuzovat válečné zločiny a zločiny proti lidskosti spáchané na našem území. Přistupuje tedy sovětská obžaloba k našim československým věcem již na pevných základech vypracovaných prokuraturami zemí západní. Vážení posluchači, jelikož pátek 8. února
Kapitola, která se nazývá účet, který musí být zaplacen, je delší zhruba na 20 minut a možná ještě déle, celá tato kapitola o Československu z podání sovětských žalobců. Necháme si tuto kapitolu tak, abych ji mohl přečíst v jednom pořadu v celku. Já se totiž domnívám, že rozdělením této kapitoly, což by samozřejmě také jistě šlo, by se ztratila údernost a obžaloba textu Rostislava Kocourka, kterým ve své knize tolik oplývá. A tak si necháme tuto obžalobu sovětské strany, přesněji, co se týče Československa, na celý příští pořad. Teď si do 18. hodiny, kdy předávám vysílání jinému, tak si poslechněme pár písniček. A jenom upozorňuji, vy z vás, kdo jste četli dnešní vydání novinek na Seznamu, tak tam je článek o tom, jak českoslovenští vojáci v záloze za mír jsou strašlivě nebezpeční, když dětem ve školách ukazují a učí je branné výchově a říkají pravdu o tom, co to je NATO. Oni tam neuvádějí. V tom článku se neuvádí, že by tito vojáci vedli ideologii. Oni jenom říkají fakta na to, co má za úkol a co dělá. Ten článek je proti československým vojákům v záloze, je proti jejich veliteli podplukovníkovi Ivanu Kratochvílovi a vy, kteří jste jej nečetli a chcete poslouchat pořad s Ivanem Kratochvílem od 19 hodin, tak si tento článek na novinkách na Seznamu přečtěte, protože o něm si budeme také povídat. Takže teď si pustíme nějakou tu písničku a já bych předpokládal, že bychom si měli dát trošičku veselejší písničky, když je to čtení tak depresivní.